Strana dvě, prázdná hvězdička, cvičení tři. Otevřeli jsme a přečteme zadání. Spočítej a napiš. Takže zde máme znázornění a podle znázornění napíšeme příklad a vypočítáme. Tak jdeme počítat. Vidím tady dvě kolečka. Dvě. Vidím tady škrtání, takže něco nám bude ubývat. Napíšeme bez, ale kolik jsme toho škrtli? Škrtli jsme pouze jedno kolečko. Bez jedné. A kolik nám tam zbylo? Rovná se. Zbylo nám tam tohle, to jedno kolečko. Dvě bez jedné rovná se jedna. Takže ještě jednou. Dvě kolečka. Vidím škrtání, takže bez. Škrtli jsme jedno kolečko, bez jedné. Dvě bez jedné rovná se. Je tady jedno prázdné neškrtnuté kolečko, rovná se jedna. Takže jsme podle znázornění napsali příklad a vypočítali jsme ho. Dvě bez jedné rovná se jedna.